What if? It's a bold question. It creates inspiration and drives us to explore possibilities. This is an era all about perfecting the details. But what if? What if we could witness the world through a new pair of eyes and behold the most brilliant colors? What if those colors could always shine around you? What if we never settled for the best we know, but always strive to make the best better? We can't play God, but what if we tested ourselves like God? That's not bad. What if we become tougher? So nemuselo by to tak dlouho trvat, když je tam ten performance mode. Ono to bude zhruba 40% rychlejší. What if we could live life to the limit, yet keep our wits and wisdom with us? We're not afraid to ask what if, because together we can make something different. Oni furt stojí před tím honorem, já to tam k tomu nemůžu nakomponovat. Like this. No a teď už to jde mnohem plynulej, ještě teda. To dost, hodně. What if this? What if we could create something cool together? Something fun together? Let's see where what if leads us. We are Honor, the smartphone brand loved by the youth around the world. Ty budeš někde na... Ty teďka pojedeš někam s tím UAVem na začátku měsíce. Jo. To je škoda, jo. Irsko. A to je výborný, jo. A to je jenom pro vybraný lidi, jako hlavně. Že mi říkal Hrmič, že chtěl tam dát kolegu a že takový, že to je pro nás, pro takový to core, přesně tak, hardcore, faster, harder, scooter, jo, takže to je škoda, no, takže to už jsou dva, Radek taky asi ne, já tam akonec, tak mě to jedno, já tam budu s Kapču, s Martinem, mě to nevadí. No a ty to máš vůbec kousek domů, že jo? Ty jsi v podstatě... No to jo. A smart ecosystem for homes. Gen Z is connected, innovative, and open-minded. They deserve to live more vibrantly. So we've developed a whole new visual language, a new logo, new design concepts, moving colors that empower tech and aesthetic beauty, moving wallpaper. Pro dneska to nevidím na nějakou velkou piatiku. Já jsem teda hodně unavený, já ty... ale já si dám 4 piva, tak padnu na hubu. To jo, ale já... No. Já bydím, já jsem nahoře, až v 10. patře. Já jsem nakonec ještě u 2 pokoj, těsně před tím odjezdem. Jsem v 8. To mi 10 není, na tom je, není. Musíš do 9, projdeš. Je tam je tam speciální patro. A já to mám jako apartmán. Mám nejlepší místnosti, co tam jsou. Já jsem to nemohl najít, já jsem šel dolů na recepci a říkám I can't find my room, jako jo. A tak šel se mnou, provedl mě na to. Jako pěkný. A výhled nějaký je. Pěkný. Já nemám do toho dvora, mám na druhou stranu, já mám na město ještě k tomu. To je dobrý, večer bude hezký. Musím tě. A my tam jsou 4 schody, já to mám jakoby to dvoupatrový. Já mám královský pokoj, já nevím, co to je. Ale radši bych klasickou cimru někde ve druhém poschodí. No, to tam spíš taky v piči. Bude tak 4x mě někdo zastavil, ty než tam bude.
baví v té ruce držet, ale teď už to snad půjde rychle. Ale to za dvě minuty je konec ani. A my jsme to stopli hned předtím, nějakých těch 40%, tak Samsungy na to natáčení toho videa, to je prostě absolutně ambice to na to video, to je to jako jsem o tom mám smutek jako. Jo? To jsem jako prostě video nádherný a i fotky super a baterka taky výborný baterka. Nebej toho tlačítka tam šíleně umístěný, no. A tak zase já používám to poklepání, jo, na to, abych ho odevlo. To je fakt top, no. Jako jak já jsem si začátku říkal, welcome to Honor 20 Series Global Launch Event. Že, the press conference will begin in 5 minutes. To on UI, nebudu s tím spokojený, tak nakonec mě to prostě vůbec nevadí, naopak, viď? Jo, na pohodu. Ale 299. No, přesně jak říkal, 300.